Ahoj, vítejte u dalšího videa eCigareta Fans. V tom dnešním si řekneme něco o novince, která zrovna dorazila do Čech a do e-shopů. V světě už to taková novinka není, ale u nás stále ještě je. A jsou to teda kvíromizéry. Takhle to vypadá. A v podstatě si řekneme a hlavně, jak je plnit a jak s nima trošičku zacházet. Takže jo, budeme se na ně podívat zase trošku zblízka. Tak jo, to jsou oni. Takhle si padá krabička zepředu. Tady informace o plnění a expiraci. Je to černý na černým, takže to není moc dobře vidět. Tak, tady informace. Vidíte, že to jsou ty v našem případě se sníženým odporem 2,4 až 2,6 ohmu. Se závitem 510, úrovně nikotinu high jsou tady už předplněný, velikost standard, takže to není ty, nejsou ty velký XL. Tady potom je ještě nápis MB, opět černý na černým, takže není moc dobře vidět, ale teda příchuť toho je Marlboro. Tak a teďka se už pojďme podívat, jak to vypadá vevnitř, jak vám to přijde. V podstatě tak, jak to koupíte, prodejce, od kterého to máme my. Takže když to otevřete, spotřebujete tady jeden gumový náustek, který se v podstatě podobá typu, ale protože má jenom hubenou dírečku, tak v podstatě nejde nakapat, ani to vlastně u těch kartomizérů by pořádně nešlo vyřešit, protože by vám to protejkalo. Takže to dáme stranou, samozřejmě nesmí chybět. Nesmí chybět jehla plastová naplnění. Tak a teďka vidíte, že já už poctivě je mám vybafaný, takže už tam mám poslední dva. Ten si jich v tom celkem pět, jinak normálně. Tak, vevnitř smí chybět samozřejmě vizitka na prodejce, samozřejmě taky ukážu. A návod, kterak to plnit. Taková drobná řadička, kde je vysvětleno, jak pracovat s tou jehlou. Něco k tomu řečeno, ale samozřejmě pouze v angličtině. Tak jo, dáme to teď stranou a vezmeme si už jeden z mých prázdných kartomizérů. Vezmu tenhle. A ukážeme si teda, jak jednoduše je plnit bez toho, aniž bychom potřebovali vlastně tuhle stříkačku teda. Takže nejdřív najdeme na ten starý model, protože to jsou v podstatě kartomizéry CE2. V podstatě je to taková čtvrtá verze, která je otestovaná nebo která je vyvinutá, tak ten postup může být úplně stejný jako u těch normálních kartomizérů. Tady je akorát ten rozdíl, že vlastně to má průhledný ten bok. Jo, takže jinak se jedná o to stejný. Keramika vevnitř, keramický vlákno a vlastně fungují naprosto perfektně, spolehlivě. Tak jo, jdeme na to, ukážeme si ten starší postup. Jednoduché. Takže vezmeme si pinzetu a sundáme ten špunt. A rovnou jsme s tím vytáhli i to kolečko, který je tam normálně takhle usazený. Já vám to ukážu, abyste to viděli. Takhle to tam prostě sedí na tom. A tohle to ale teda také vytáhneme. Takhle to vyndáme a dáme ho ven. Tak. Teď, za normálních okolností, už teďka v podstatě bychom skončili. A když se dobře podíváte, tak vlastně po stranách jsou dírky. Jedna a druhá. Do těch potom přijde ta jehla, že se tam vlastně nasouká. Takhle si tam prostě nastrčíte. Vidíte, že si vleze přímo dovnitř. Že tím vlastně projede. Nastrčíte jehlu s likvidem a normálně to naplníte. To je verze,
která mě ale obtěžuje a spoustu lidí taky. To znamená, my pokračujeme v tom, že ještě vyndáme teďka tohle sto. V pohodě, v klidu, trošku to tam drží, takže pojďte se trošku zabrat. Ideální je, když se podíváte z boku na toho atomizéru, teda vlastně ty žhavící spirálky u kartomizéru. Vlastně tam takhle zapíchnete a takhle si to povytáhnete. Vidíte, už to celý jede ven. Takhle si to vyndáte a když na to přijde, tak vlastně tohle z toho už nebudete potřebovat. Teď už to máte vlastně kompletně otevřený. A můžete si vzít likvid a jednoduše po boku to naplnit. Až budete mít hladinu samozřejmě někde na úrovni vlastně té keramiky bílý, tak vlastně přestanete, vezmete potom už jenom ten kroužek silikonovej. To musím mít už v ruce. Takže vezmete si ten silikonový kroužek. A normálně ho tam takhle pěkně dáte. Tím si to pěkně utěsníte. A v tenhle ten moment už budete mít vlastně utěsněno. Doporučuji, když budete používat tuhle metodu, nepoužívat to jenom s touhle zátkou, protože jak vidíte, tady teďka je dost prostoru mezi tím silikonovým kroužkem a tímhle s tím. A zůstává tam potom likvid. Jo? Vysráží se vám tam a potom vám bude vlítávat hodně do pusy. Takže tohle potom nepoužívat. A vlastně použijete ten náustek, který když tam dáte, tak ho vlastně tímto utěsníte. Jo? Pěkně podívejte se, jak to přesně na to sedne a domáčknete ten kroužek přímo na tu spirálku. V tenhle ten moment už vám nikde nic neteče a všechno funguje. Ostatně ukážu vám to už na druhém kartomizeru, který už mám takhle upravený. Jo? Připravil jsem si to pro vás. Tady už vidíte, že vlastně je jenom ten silikonový kroužek. Vidíte, že je normálně standardně naplněný. Já ještě doplním. Teďka sundám ten silikonový kroužek z toho. Ještě ho doplním do plnej. Aby to bylo dobře vidět. Takže pěkně po stěně, jenom tak zlehka mačkám. Trochu ho pootáčím, ono to vytlačí bublinky. Vzduch zevnitř. Tak, teďka mám v podstatě naplněno. Vezmu zase ten silikonový kroužek. Tady ten silikonový kroužek. Dám to tam. Takhle ho pěkně namáčknu. Když to vidíte, tak žádný likvid z toho neteče. Jo. Prostě to drží, těsní. Ale i kdyby náhodou něco maličko prostě chtělo protéct, tak vlastně to potom tím náustkem úplně v pohodě ucpete a je hotovo. Jo. Potom při kouření občas se vám může samozřejmě stát, že natáhnete si trošku likvidu i víc do toho náustku. Je tak, že klidně v pohodě můžete občas třeba si předtím, než potáhnete, že do něj fouknete. Jo. Před potažením jenom zlehka profouknout to zpátky dovnitř a máte vyhráno. Takže tohle je ta stará metoda, která prostě funguje i u tohohle z toho, fungovala i předtím. Nikde nic neteče, všechno je úplně v pohodě. Takhle. Jo, vidíte? Nic. Prostě neteče, likvid to tam drží. Tak, takže dám ho teďka stranou. Vrátím se k tomu druhému, kde si ukážeme. Vrátím tam teda zpátky. Samozřejmě není vůbec problém, když si ho naplníte, tak to vzít a znova to tam vrátit zpátky, tuhle tu těsnící záležitost. Akorát musíte dbát zase na to, abyste vlastně ty výstupky na tom silikonovým těsnícím kruhu vlastně vrátili zpátky. Jo? To znamená, když se podíváte, tak tady jsou výstupky na jedné straně a na druhé straně. Jo, to jsou oni. A ty vlastně musí přesně zapadnout do těchto z těch výstupků na jedné a na druhé straně, kudy vychází vlastně vlákno, který prochází skrz tu spirálku.
Jo, jinak si je zaškrtíte ty vlákna a oni vám budou blbě sát likvid. Takže já to tam teďka namáčknu, vrátím to tam zpátky. To je to velice jednoduchý, vidíte, cvak, cvak. Jo, takže když na to přijde, můžete si to tam klidně i vracet zpátky, takhle hezky, jednoduše. Jo, je to tam zase uvnitř. Dám tam i ten silikonový kroužek. Budeme k tomu potřebovat ten špunt. Pro tuhle metodu plnění budeme potřebovat špuntík. Jo, takže já si to tady teďka otřu. Tak. Budeme potřebovat baterku nějakou, to znamená, já si tady vemu klasický Ego baterku. Na šroubu je prázdný ten kartomizer, takže to na šroubu až na doraz, pěkně, takhle si to našroubovaný až na doraz. A začneme, schválně si to i změřte, jak dlouho mi to bude trvat. Jo. Jednoduše teďka zabereme proti závitu. Slabě. Tím sundáme celý ten cvak. Vidíte? Už to povolilo. Máme venku vlákna a máme tu celou nádobku. Samozřejmě v tenhle ten okamžik můžete to vzít, můžete to pořádně propláchnout, vymejt, vydrbat, můžete zkusit trošičku nějakou jednoduchou záležitostí trošičku narušit krustu. Přímo na té spirálce můžete udělat suchý žhavení, takzvaný, když vlastně to teďka já podržím. Jo. Tak se ta spirálka bude pěkně vypalovat. Ale já tam ještě nemám žádný nepořádek, takže vlastně nemusím nic dělat. Jo, každopádně teďka to pěkně můžete umýt, opláchnout. Tak, budete mít opláchnuto. Vezmete tohle, necháte si tam ten špuntík. Kdybyste tam dali tohle, bude vám to do toho týct. Necháte si tam špuntík. Ještě jednou, já jsem teďka u toho moc povídal. Takže takhle to budete mít. Zaberete proti závitu, otevřete. Vezmete si to, ze spode dáte prst a dáte tam přesně čtvrtinu. Ne víc, jinak to přeplníte. Takže uděláte. Šup. Hotovo, to stačí. Víc toho dávat nebudete. A teďka vezmete tu baterku s tou žhavící spirálkou a normálně to do toho takhle pěkně namočíte. Pomalým točením docílíte toho, že vám knoty vlezou dovnitř. Tak, ale chvíli, kdy tam budete mít takhle ty knoty, vidíte, já už jsem tam dal možná i moc toho likvidu, tak teďka jenom si najdete zase opět tady ty dírky. Jo, tady u toho a u té gumičky, která tam je vevnitř jako těsnící. Takže hledáme, kde je ta dírka. Tak, teďka jsem přesně nad tím. A domáčkneme. Cvak. Jo, vidíte, už jsem tam dal přece jenom trošičku moc. Jo, takže ještě stačí klidně o kousíček míň. Takže opláchnu. Tak, kartomizer plnej. Můžu ho klidně sundat. No, trošičku jsem to přehnal. Ale je to úplně tenhle ten jednoduchý systém. Ještě o chloupek míň tam můžeme dát. Potom je důležitý, že ho vlastně profouknete, čímž dostanete vlastně při tom ponoření vlastně se vám dostane do té středové čárky trubičky trochu likvidu. Jo. Takže tím to propláchnete, no ale teďka už to našroubujete. Jenom a je hotovo. Máte naplněno. A můžete bafat. Tak jo, máme naplněno a můžeme si ukázat, jak to kouří. Teďka teda ukážu to, že vlastně se to dá používat v pohodě bez toho náhustku. Už to má slušnej. Chuť je opravdu výborná.
hit je trošičku slabší než u klasického AT 510, ale opravdu jen nepatrně. Takže to kouří slušně. No, a když prostě teďka vyhodíme ten špuntík, nasadíme si tam ten náustek a můžeme bafat s náustkem. Tak jo. Takže to by bylo ke Clearu Mizeru všechno. A u dalšího videa zase. Ahoj.